Bylo, nebylo, žilo, nežilo, sněžilo, nesnížilo. V jednom království se králové a královně narodila holčička. Dali jméno Sněhulka. Milá královno, ta podoba naše není náhodná, bez krámu se podobá. Ona totiž Sněhulka zpočátku nebyla moc hezká. Vypadala tak trochu jako malinko. Postupem času, ale malinko krásně. Jednoho dne vešla královna do boje a zeptala se svého kouzelného zrcadla. Zrcadlo, zrcadlo, odpověz mi, kde v tomto království nejkrásnější. Vás za nás je hudba, když to je máte. Královna se rozčílila. Co? Okamžitě na kusej. Chceš, paní Mávý, prezná. Pojďme ty s tím přes poseček dětského domova do Černého lesa, svážeš jí a necháš jí tam. A za rovněnu dostaneš třeba... diplom. Sluha opravdu uposlechl příkaz za královnu. Odvedl si ho do lesa, ale nějak se mu sdělal v týřáte v lese, nechtěl je s tomu povolekat. Taký raději nesadzoval, aby dostal teta. Sněhulka zůstala tady naživu, zloudila lese a zabloudila k malé chaloupce. Je, to je hezká chaloupka. Nebo je to panela? No to je vlastně jedno. Podívám se dovnitř, jak se vidím. Sněhulka vešla, ale to je strašný západ. Byli tam dopasíci, to víte, bylo i sedm. Ale tu pasáž budeme dále rozvádět. Snad nám tu se už chodí, večer v tepýho chaty. Sněhulka opravdu vyvětala chaloupku tak, že se noci ty pasíci nemohli dostat pozor. Nakonec chaloupku našli díky nezaplacené faktuře za svoz komunálního odpadu, kde jeho hodně ze zahrádky se šířila po celém lese. Princ si odnesl sněhulku do svého království a trpěl se jí
ve městě je problém toho. Každá mačka je pořád.